Malými hošticemi se proháněl o víkendu na přelomu listopadu a prosince Mikuláš, čerty a anděli. Tato návštěva vždy zavítá v rámci tradičního vánočního jarmarku, který pravidelně navštěvuje mnoho lidí. Já to vidím tak, že dobro určitě zvítězí. Jako jo. Věřím tomu, že těch dětí se daleko víc dostane do nebe než k těm čertům. Jako jo. Ne, k nám jako nikdo, k nám budou všichni. Že ty sliby nakonec splní. Věřím tomu, vůbec. Jsem o tom hluboce přesvědčen. Všichni zlobí, brečí tu, slibujou. To je strašné tady. Všichni jsou nejhodnější a jak tu přijdou k nám a jinak zlobí všichni. My to víme, máme to napsané. Naše nechce, my z ně nepustíme tě dál, dělat by se neplechu. Pěkně. No, to byla krásná písnička. To byla krásná písnička, to se nám líbila. O, pěkná. Jako každoročně, tak i letošního roku jsme připravili pro naše občany městské části, ale i pro ostatní hosty takovou předvánoční nabídku. Součástí této akce byla také výstava prací dětí z místní základní školy. Na tomto jarmarku taky mají vystavené děti své pěkné malůvky, které budou vyhodnoceny 14. prosince. Návštěvníci mohli nejen obdivovat výzdobu, ale také si nějakou zakoupit domů. Výběr byl opravdu pestrý a tak nikdo neodcházel s prázdnou. Se prodávají a nabízejí se různé výrobky ze dřeva, z kovu, z keramiky, vánoční hvězdy, adventní věnce, ale i celá řada zajímavých věcí. Od rána, když jsme zahájili tento předvánoční jarmark, tak se tady objevují lidé s dětmi, objevují se maminky, babičky, no protože tady je každým rokem něco jiného, něco nového a věřte tomu, tady se dá vybrat a tradičně si už tady odsud odvážím domů pěkné cenné dárky, kterými potěším vždycky své blízké a příbuzné. Inspiraci jste mohli nalézt také při výzdobě tradiční vánoční tabule. Celý ten předvánoční jarmark je dneska připraven ve stylu předladovského stylu, takže dole vidíte tradiční zabíjačka, no a nahoře je místnost upravena právě tak, jak se kdysi v dávných dobách, jak se stolovalo, jak se jedlo a jak se hostilo. Práce, která tady byla udělána a na které se podílela mateřská základní škola, paní učitelky, ale i naše děvčata ze zastupitelstva a ten smysl tomu dává právě naše vedoucí kulturní paní magistra Mirka Konečná, která je takovým, nechci říct duchovním otcem, ale duchovním matkou tady té naší kultury v naší městské části. A tímto bych rád všem, kteří se toho zúčastnili a připravili to, z celého srdce poděkoval. V obci s touto akcí vánoční aktivity nekončí a můžete se těšit na další společná setkání. 14.12. se bude potom připravovat vánoční betlém a zdobit vánoční strom před obecním úřadem. 15.12. tady máme odpoledne pro děti pohádku s názvem Křesadlo, kdy tady vystoupí loutkoherecký soubor Opal, který tady k nám pravidelně dojíždí a v předvečer bude zpívání u kaple. Tyto akce kulturní a společenské budou pokračovat a to 21.12., kdy v 16 hodin tady vystoupí komorní sbor Petrov Trio, taková umělecká skupina s koncertem. 26. prosince chystáme spolu s Velkými Hošticemi a Chlebičovem, jako každoročně, tak bylo to vystoupení, tentokrát smíšeného pěveckého sboru Cypriana Lelka z Dolního Benešova, který vystoupí v chrámu Páně ve Velké Hoštici s rybovou, slavnostně rybovou mši svatou. No a ten starý rok pravidelně a tradičně končí mi u nás silvestrovským během a za závěrečným ohňostrojem a začínáme další rok 2014. Z Malých Hoštic Markéta Jiníková.